No, uvidíme. Nechám to tak, nějak to dopadne. Vyžijeme se na to. Tak, idiota. No, teď najednou vynikající. No, tak jako to mě jebne. Mě z toho jebne. What now? Co my si vezmeme? My si vezmeme tuhle cácu. Aby lékárničky mít měla najsli dál. Tak. Dáme ready. Jo, tohle má lékárníček dost. Já potřebuji zlikvidovat lékárničky do questu. Takže uvidíme. Jo, tady mám. Tak se do toho vrhnem.
Ebl, to je Blbštajn. Kam ho vezmeš? Tak, to se houpá chudírka v basementu. Basement. Zase basement. Kliky. Spalče kliky.
Vyplním. Je na ní Foxley. To si děláš, kozy, on měl adrenalin a nepoužil ho, jo, blbec.
ještě sdělat jednu lékárnicu. Je, ahoj Teso. Nazdar Teso. Nice, questík hotovej. Jo. Prkyní ohrady. Killer zajebanej. Rank. Teď ti z hlavy neřeknu. Jo, počkej, ty jsi tam byl vlastně u toho, u Kurňa. Jo, jsem low, no, hraju to chvíli. Byl jsi u toho Kurňa, jak on se jmenoval. Před chvíli skončil se streamem, taky šel spát. Kurňa,
No, slíza mám za toto byl. Jo, tu už anhukli. Nějak se mi nechtělo spávek. Jsem si řekl, že to zapnu ten stream po dlouhý době zase. Jo. No, jestli chceš, tak pak můžem zahrát. Já nevím, co ty preferuješ za komunikační ten. Jo, Discord mám. Už mě viděl do prkyný ohrady. Tomuhle zmetkovi nejde zdrhnout. Bože, tady se člověk nemůže ani v klidu healnout. Kurva, tady se člověk nemůže ani v klidu vyhýlovat. Jo, to už jsi po druhý. Do prkyny! Do pjordele! Ta holka mě teď... Bože, on mě úplně ignoruje na tom. Šel úplně do kša. Ne, on je nahoře. Skillčeky snažím se, občas se to povede na full. Aha, no, tunelář. Už nezbrzdím.
jako občas to pojebu, co si budem povídat. Bože, tady fakt člověk nemůže opravit gen. Proč to pustila? Tak to je v říti tohleto. On ji furt nahání. To nedám, mámo, za prdelí. To je v říti toto, to je v říti. Tak. Nazdar, Marko. Čau. Kámo, já nevím, či tě očujem, alebo ne. Slyšíš mě? Oh, no. Počujem.
A dní si ma, poslal jsem ti tam link. Bože, horší nek mít nemůžeš? Ne. Asi jsem staknutý v holdingu. Gasmin Ward. Co? Ne, Gasmin Ward psal do toho do na tom. Ne, to jsem já. To seš ty? Já jsem ti písal, že však čekám tě na Discordu. Ty máš dva. Kámo, jsem staknutý. Ano. O bože. Že jsi se to s ním vyprával. Ještě jednou? Ty jsi se vyprával s tím oným Gizma Enworth. Jakože s tím mojím druhým nikom. Ty jsi... Hej, keď jsem to napísal, že jo, než očekám tě na Discordě. Čo jsi si pomyslel, lebo to byl jiný nick? Že to byl někdo jiný, no. Nevadí, to zastává tež v životě. Počkej, musím zapanovat Dead by Daylight. Tebe se vlákdy nestane, že jsi staknutý v loadingu. Ne, zatím se mi to nestalo. Jo. Koľko máš hodin? Smell like... Koľko máš hodin? Na tý hře? Ano. Koľko máš? Teď ti to neřeknu, protože... se tě snažím dohledat v tom... Ty vaporize, jo. No, auto se jíva. Ok, let's go. Dokolky býváš hore? Jak kdy? Tak já jsem byl včera do 12... Ne, do 13. jsem byl hore. Potom som išiel spať na hodinu a o 3. akože o 15.00 už som išiel do kina, takže som spal v podstate 8 hodín za posledné 2 dni. Teraz akože 3, ale teraz ešte neviem, koľko budem spať. Takže o akých tých 10 hodín za posledné 3 dni. Good, ne? Čekaj. 72. 62 hodín som bol z 3 dní, teraz dokopy hore. Čo ti poviem? Dead by Daylight je návykové. U vás je koľko hodín? Půl šestý ráno. A u nás. 5:33. Invitu ešte mám ja. Vteřinku, já se tě furt snažím do toho, protože já si nemůžu za boha vzpomenout na přihlašovací údaje, víš? Jak si nevíš vzpomenout? Ne, abych tě to, protože ten nick mi to nechce dohledat, nevím proč. A jak se ty voláš? Počkej, pozor mě. Úplně stejně jako na Steamu. Na streamu takhle. John Grem z potržítko CZ. Počkej, musím najít kód. Počkej, jak se ho ještě dám? Úplně mi to prostě nadiktuj. Úplně stejně. Velké, John Grams potržítko CZ.
Velký CZ či malý CZ? Malým. Pardon, malým. Kámo, nemám to. Počkať. John? Grimms? Loading. Fuck me, to je aký pain. Oh fuck, počkej. Toto je... bad situácia. Wait. Kámo, mne to nevyhľadáva žiadne meno. No, ten s tým zase nejaké B. Že by? Kámo, nemám to. Daj, počkaj, pošuj mi link. Na Twitch pošuj link tvojho Steamu. Na Twitch ti to, ne to nekopnu, pošlu ti to tady. Kam? No na Discordu ti to pošlu přímo zprávu. Dobre. Pusky. To trvá. Počkaj. Dobre. Kto? Send message. Invite to lobby, poď. Ideš do lobbyčka? Yep. Môžeš ísť? Bude tu jediná vec, ktorú budem potrebovať robiť. Taký ktorú budeš musieť robiť, dobre? Ešte jednou? Opravy generátor. Jediná vec, ktorú budem od teba potrebovať, je, aby si opravoval geny. Nič moc. Jojo. A vedy, nechci dať. Víš, akože on tak sa pýtam. Ešte jednou? Či nechceš, že ready? Vydrž, ja si odmykám ty. Rozumím. Roger that. Já tu Claudet moc nehraju, víš, já jsem ji začal hrát kvůli těm perkům, co je na hýlovačky a tak. Self-care. Ty skorej repairuješ, alebo se bejtíš?
Spíš opravuju a healuju. Mhm. Já nejsem dobre. Takový, že bych killerům utek. A pověděl bych som ti spravit a dobré perky. Máš, aj, prečítaj mi, aký máš perky. Akože, aké používáš teraz? No teď mám tyhle ty, že jo? To sú aké? Self-care tady mám. No. No one left behind, empathy a... Slippery meat. No one left behind a slippery meat je na hovno, daj si spine chill. Máš spine chill? Daj si. No one... slippery meat si môžeš dať preč a daj si oný. Spine chill. Máš to? Jo, stihl som to prohodiť. Ten spine chill je na co? Keď je killer od teba 36 metrov a ide tvojim smerom, tak sa ti rozsvíti. Víš, a máš dosť času, aby si mohol utec. Jo. A keď utekáš preč od genu, tak sa snaž ísť krokom. Nie, neutekaj, víš, lebo to robí. Ja to viem, ja som... Ono to dělá ty markery, že jo? Scratch marky, scratch mark. Aha, aby si on tak vedel, víš. Já se snažím spíš moc neběhat, spíš jenom chodit. No zase nemůžeš moc chodit, víš? Já jsem koukal na tvůj gameplay teraz a viděl jsem, že strašně moc chodíš. Zase nemůžeš chodit, keď nemusíš chodit, víš? Tak keď můžeš běhat. Keď nemusíš chodit, tak keď máš chodit, tak chodíš. Tak nechodíš a keď nemáš chodit, tak chodíš. Chápeš, jakože máš to tam opak. Mm. Čo sem? No, co taky chceš, mám na tom teprve na 50 hodin. 50 hodin to je ok, ja mám 500. Teda akože už mám aj vácej tisíc, nejako. Toto je smurf. Počkej, na jednom ešte mám tuším 800, na druhom mám tuším 300, na tomto 500. Killer to vývol, myslím. Nepripojí nás to, mám taký pocit. No, hej, nepovedal som to. Diskonektuje ťa to? Ešte jednou? Či ťa to disconnectlo? Nedisconnectlo. Čože? Zatím ešte ne. Mňa to disconnectlo, že killer to evil. No mne to furt loadí, že jo, neviem proč. A máš tam na spodku taký ten oný, ten loading pretrbaný, takú tú čárku. Jo? Máš? No koplo mne to do hry normálne. Mne to dalo, že killer evil. Tá najlepšia hra, milujem tú hru. Nezaspal by som bez nej. Nenakoplo. Aspoň je to trafér. Ty seš ve hře? Ne, nejsem. Ty si? No sem. Veď ja vidím, že si mi dal invite. No, díky jo. Čo?
Jako jo, to jo, invite jsem ti poslal sem, jakoby v lobině, že jo, nikam jsem nešel. To vezmem. Budu zase dělat sabotáže. To se neoplatí. Musíš ty huky dávat na 99. Jakože 99%. Jak to? Protože ty keď zničíš ten huk, tak za 3 minuty se respawnu. Fuj, hrozně hnusný ten liquid. Počkej, a když ho dáš teda na 99%, tak to udělá co, jakože? Že potom, keď ten válko hlavně killer hodí na zem a zase bere ho na rameno a pojde ho tam huknu, tak ty mu ho si to můžeš len ťuknout do toho oného a padne, víš, chápeš? Mm. No a prostě takto sa robá hook disconnecty, akože oné, že disconnecty to killer odberlou. Kámo, víš, môžem ti dať radu. Keď budeš mať veľký v živote vape, nekupuj si milionový liquid. Ja liquid ani nekouřím. A čo kouříš? Cigára? To víš, že jo, klasiku. Kámoško, liquid je cesta. Liquid máš lepšie. Stojí ťa to menej, máš to zdravšie, lepšie, chutí to lepší a ešte ďalej a ďalej sraček. Má to veľa výhod. Ja ani nemám nikotín. Ja akože mám len byť také, že prázdny likvid. To mám také na triky, na kružky a takto už. No už ma to loaduje. Prosím, nech je to normálna mapa. Yes. No tak nie, toto moc zísť není. To je Thompson House. Weirdflex padovky. To by zajímalo, kde je killer. Jaký je killer. Za chvilku si to možná dozvíš. No čo jen zatiaľ on... To je to. Já mu vyskočil přes okno. To je to. Ten blbec s tou žlutou tou a s motorovkou. Buba. Taký čo si na prahne motorovku a běhá s ním pár metrov. No. Preboha, to si nespravil. Vyvigoval si pohoda. Ja ťa savnem, len nezdechni. Hoď kuňa aj paletu hociaku. Kde on je? Nevím. Ale nepadni teraz, ja ťa savnem. Počkaj, ja ho nalakám na seba. Dobrý, ja sa zatím healnu. Poďme. Come here, my dude. Koukám, on tě taky pifnul, co? Ne, nechytol ma, nechytol mňa. Tak, šel po někom jiným. Dobrý, já jsem cek. Jo, koukám, teď tě taky smešnul, co? Ne, nesmešou. Máš to za zádama. Já vím. Šel mým směrem nebo ne? Nešel.
Furt se tam s ním honíš, viď? Mhm. Jo, už jde mým směrem, výborně. Nehač tu paletu, aha, ty si ju tam hodil. Já se hýlnem, hned jsem tam. Já jsem hned vyhýlovaný. Len nech tam nezabije. Mám ho za voca sem. Utěkaj. Já ho zabiju na seba. Dobrá, dobrá. Pojď, come here, my dude. Počkej, já ti ho na to, jo? Já ti ho přivedu. Buď tam připravený. On to vývuje, vývuje. Vývuje, on to chce vývnout. On to vývuje. Easy. Já jsem nějaké nervy porobil chlapcovi. Lol. GG. Hej, vývol to. Vidíš to aj ti, že to vývol. Čo? No tak jsem viděl, jak se diskonektnul, že jo? Když jsem byl u tebe. GG. My joke. Ty napíšeš easy a raz si preskočil cez paletu. A ne, nevadí, pekne díti. Pekná hra. A když to bylo easy, on šel jak tupec se mnou přes paletu a ty si na něj dropnul. Tak jako co, já tam budu čekat, že jo? Já jsem nedropl. Ne? Počkej, tak... Někdo jiný mu dropnul. No někdo jiný mu dropnul paletu, já jsem mu nevyvykloval. Já myslel, že jsi to byl ty. Já vím, ne, já jsem ho tam bejtil už kvůli mě disconnectu. Já jsem tam byl na tom traku a bejtil jsem ho na jednom místě. Na disconnectu. A ještě ti poradím jeden per. Jaké že tu máš perky, počítaj mi, že ještě raz jsem jich zabudl. Čínu mám. Jaké to máš perky? Jsem teď tam mám self-care, no one left behind, mám tady empathy hozenou a teď ten spine chill. Máš taky perk, také pírko, jmenom lightweight. Ne, nemám ještě na ní. Mám ji na 18 teprv. Já? A nemáš vlakoho jiného? Nevadí. Tak jasně jedu ty healovačky, že jo? Protože tak. Ono to počítá do toho, když i vyhiluješ sebe, že jo? Počkej, tak... počkej, ten no one left behind se rátaj na teba. Teda na seba, akože... Čo? Ten bonus? Ano. Jo. A mám rychlejší unhooking, že jo? Dobre, tak si ho nehaj. Čak akože teraz som ten unhooker ja, ale... You know, pro istotu. No pojď, ryby. Počkej, pírko, to je ten lightweight? Ano. Máš ho? No, mám, no. No tak si ho daj. Na koukátky ho máš? Na trojce, zelený. Tak si ho daj na místo toho no one left behind. To tebe je na hovno, ten no one left behind. Ty budeš teraz len opravovať generátory, to je celá tvoja priorita. Ja budem bejtiť killera. Ja ho zamestnám na celú hru, takže tebe to bude tak jedno. To bude mať zbytočný perksot. To perko robí to, že tí scratch marky budú menej akože dlhší, nevydržia tam tak dlho, chápeš? Mhm. Že je skoro hneď zbiznú. Poď, ready. Hej, easy. Kámo, kúpil som si nové skiny a hneď kámoško normálne také skilly mám. Taky vyskyvaný. Já si přemýšlím, že za ty fialové body si pak koupím nějaký killer. Nějakýho killera, no. Keď ti můžem poradit, tak si koup Legiona, alebo Plague, alebo Doktora. Najvác opět killery. Každý killer odpadává od nervů, keď vidí oného tohto killera.
teda tohto oného. Tohto... No, každý survivor rozbadáva, keď vidí tohto pilora, tak... Ja sa celkom akože aj bojím toho onyho. Ja keď ho proste naháňam sa s ním, tak ja nevím, prečo ja sa ho strašne bojím. Jo, onyho, jo? Áno. Tá hudba vymrtaná, fujha. O ňem práve uvažujú, že bych si ho pořídil. No, toho si môžem aj ja kúpiť. Môžem si ho ja kúpiť a povím ti, že aký je. Ale je to strašky, to si nekúpuj. To ne. Kúp si... Víš, čo si kúp? Na začiatek. Na začiatek. Víš, dobre rozmýšľať pre tie hry, alebo skorej ideš, že zabíjaš a ideš hlava, nehlava? Snažím sa u toho nejak přemýšľať. A víš, pokladá trapy? Koho hrávaš doteraz? Koho si hrával doteraz? Buď to Hunterku, nebo Trepra. Trepra. Ale spíš mě baví ta Hunteristka, no. Hunter? Kamuško, Hunteristka je dobrá. Keď ju víš... Hlavně tam spoustu lidí dostaneš na to, že oni před tebou dropujou paletu a ty ho mrskneš sekerou, že jo? Ja vím. Tak keď ťa baví tá Hunterska, tak si na ňu kúp vaké oblečenie za tý šherdy. Nemusíš na si kúpovať nového killera, víš? To je akože zbytočnosť, keď ťa ten killer nebude baviť. Radšej si nakúp oblečko. Aj... Tak ďalšia hra, ideme Disconnect. Cold Wind Farm. Že by ďalší easy win? Že by? No, jak ti mám hovoriť? Normálne Gramzy. Gramzy. OK. Ty mi hovor, čo je na... Myers... Uj. Cože tu je za killera? Myers, jo. Bejtím ho. Fuck! Dobrý je, ten je dobrý tento. Mám basement. To som posral. Fú. Ty kokso, to som nevyrátal. Dávaj si pozor, dobre? Je dobrý. A vy o tvojej pozícii. Moje sa skovávať, kam chceš, ale nájde ťa. Jak to? Má taký addon. Takže on proste instantne vidí. Áno, vidí. Ví, takže môžeš utekať. Utekaj. Poď. Poma sejvnú, môžeš. Som čistý. Môj sa naháňa. Teda náš. Teda myslím. Áno, mal by sa naháňať. Áno. Fuck. Healuj ma. Healuj nemá práve. Healuj. Len nemôžeš netrafiť skill check. Dobrý je ten týpek, to by na hlavu. Kámo, tebe to neloguje nejako tá hra teraz? Ne. A nediskonektuje ma to? Jo. Á, bože môj.
vydrbané updaty novej. Kámo, po každom jednom update mám tento, tyto problémy, že proste mi to padá. A to padá aj plno streamerom. Majú v sebe lepší počítač, ale... Aj tak im to padne. Nemůžeme nic spektit. Ten exot šel. Na 32 metrů tě vidí. Vyk na mě se vykvajs. Čo? Na mě se vykvajs. Hej, keď někoho hodí na zem a pojde ho zavesit, tak se schovaj do skrině. Už někoho na zem hodil, no. Daj se do skrně rychle. No ale on zatím nahání, že jo? Jaj, když ho dvihne, tak se daj dolů na do skrně. Lebo má barbecue a chili. A to znamená, že... To oprkení prostě ohrady. To je... Pytli u tohohle jouzy. Fuck me. Taká dobrá hra to byla. A tak jsem dopadl. Zdechl si. Ne, ne. No, jasně, ten... Ten to disconnectnul taky. Teda, ne taky, ale prostě disconnectnul to. Koukním, jakýho killera si koupím. Je blízko. No jasný, pojď. Píčo, to je v prdeli, to nemá cenu. Mám si koupit onýho, onýho, alebo... Ale to, hned, to je asi na tobě. Kámo, já už mám skoro každého, víš, a nevím, či si mám koupit dalšího, alebo ne. Demokorkon, toho nemôžem. Počkať, tak. Freddy ho nemôžem. Bubo ho nemôžem. Nemôžem. Vigisko nemôžem. Kovno môžem. Oni ho môžem. Tak oni ho. Hej, ideš a ne? Už si dohral? Ne, ještě mě tady to. No. Kámo, easy business.
Už si dohral? No, tenhle killer, jak prostě tady viděl 2000 a tak... Nechceš jíst, ne? Nechceš přivejít, že by som tě naučil něco? Jsem si koupil hodně killer. Už jde? Ne, teď mě huknul. Kámo, kolik ti je? 30. Ale děl. Normálně se pýtám. Kolik? Říkám 30. Není ti 30. No je mi 30. Není, nemůže. Je mi 30, nelžu ti. Aj, tak máš Instagram. Instagram nemám. A Facebook? Ten mám. A máš tam fotku? Jo. Je tady ta fotka, co je, tak je moje, aktuální. Počkej, jaká, k čemu na, mám? Na Discordu mám fotku aktuální. No prčič, tady s tebou kecám a místo tohoto... No to si nemůžeme nasvědčit. A jak se hláš? No, na Facebooku. Jako tady. John Grimes. Jo. Počkej, ty se normálně takto hláš aj v realitě? Ne. Máš aj manželku a děti? Ne. Jakou máš profilovku? Ještě jednou? Jakou máš profilovku? Na trávníku? Hej, jakou máš profilovku? Jde hůknout. Hodkal jsi? Teď byli v Ostravě. Já nemám nic takového. John Grimes. Já tu nemám nikoho. Nevím, jak to je možné. Už jsi dohral? No, asi to vypadá, že jo. Okay. Ideme, ale ideme privejť meč, skúsi ešte ne, nejaké ďuky porobiť. Čo? Privejť. Čo? Spíš radši budu to, dál dodelávať questy. Jak chceš,
Tak to se odbytám. Tak to počkám. Da. Tak pojď. Jak je to možné? Já mám taký perk, že keď padnem z nějaké výšky, tak sa mi zapnú šplín, víš, akože úplne rýchlo sa rozbehnem. No, a ja som padol z výšky a mi sa to nezaplo. A na to som vyzdechol. To bylo, že on jak tam viděl prostě ty dvě DCčka, tak prostě nás si nechal udělat pár bodů, nějaký body, a on si udělal taky body samozřejmě, že jo. A nechal nás odejít. Já mám poslední zasrdý quest a nuk, že mám dvoch sorierů zvesiť safely v jednom meči. No, můžeme jíst? Tak, koneknul ses na mě? Ne, čekaj, já jsem dal invite. Už jsem dal teda spát invite. No, teď jsem vylez z toho, že jo? Z čeho? No, z tý, že jo, z... bitvy, nebo z hry. Vodko. Bitva. Ono nejenom vodko. War Thundry, Warshipy. Já už to nehrávám, tak je to. Ok, let's go. A toto je pekný outfit, čo mám, ne? To, čo mám na sebe, či? Jojo. Podľa mňa je sexy. Počkaj, behnem si... To čo bolo? Behnem si hodí na nabíjačku, oný mobil. Poď som tu, ready. No ja dal ready. Check and then ready or kill yourself. Leave or ready. Leave or ready. The debut. Leave the metal. Check. Leave the metal. Leave the metal. Stejně není killer, koukám. Však ano, on to musí zapať, aby nám to vyhľadalo meč. No, no už dole ready. Ja si jedna neodbíjačka, hneď som tu sekundu. Jojo. Thank you.
Kámo, to musíme líznuť, to nepôjde toto. Tie bugnuté lobby. Lifujeme, poviem preč. Nebudem tam. Vidí to. Dobre, no, nevedel som, že... Počkaj, tak, ale ozaj máš 30? Áno. Počkaj, dátum narodenia. No, dátum narodenia. 89. Dátum? Duben 89, stačí? To mi nevychádza. A však to ja môžem povedať. Počkaj, 89 to je 19, teraz je 19. Počkaj, koľko presne rokov máš? 30. Táhne mi na 31. 81 to je 19. Teraz je 19. Ty blbosť. 81 alebo 89? 89. Dobre, 89. To je 11. Duben. To by vychádzalo. Ale podľa hlasu by som typol tak na 16. Počkaj, tak 31, to je starší, ne? 14 rokov, čak ja som sopak, to by som mal vykať, ne? Či? Nemohol by som vykať. Co? Nemám radšej vykať, bo ne, ja som pracovný. OK. A co deláš za práci? Na slejvárnách. Čo je to? Pracuju s tým kovem. Aha. Proste odlejvám kovový výrobky, no. A čo vyrábate akože takého kovového? Okrenkovú. A proste odlitky. Aj odlitky co? Čeho? Akože čo ja viem? Čo? A konkrétne udlejváme kola. Čus. Hej, túto paletu nikdy neháč. Túto paletu. Neháč ju ani keby si mal zdrchnúť. Neháč ju, dobre? Neháč túto paletu. Presne túto. Vidíš ju? Túto paletu. Takže ju vždy schodím. Oj. Come here, my dude. On ťa vidí. On má volek. On ťa vidí. A je slabý, tento to nevyhrať. Tento hrá asi prvýkrát. Poď opravuj. Tento hrá asi prvýkrát, alebo tak. Lebo je slabý. Tento nevyhrať, to je slaboch! Inak on keď ho hitne, víš, on má vyhnutý nožík a hitne ho. Tak vtedy on má... O, metky. On má tedy... Tedy volhek, jakéby. A vidí nás. Pozor, pozor. Jsem mu chtěl ukázat 360, nějak mi to nevyšlo. A je po mně.
je po mne. Prostě já sa nemôžem mendnúť. Ja nenávidím tohto killera, ja ho nenávidím. Hej, my môžeme dostať z 18 killerov. Hoci akého killera my dostajeme akurát tohto. Hej, aká je šanca, že Vlado si zabil killera? Ide k tebe. A čo, zbytočne si sa hýval. No sejvnite ma niekto. Tak ja zmačknu na paletu a ono nic, jo. Vítaj v Dead by Daylight. Kámo, ja neviem, či ťa sejvním. Skúsim to, vie? Počkaj, hýlujem sa medkitom, save ťa. Dobre. Chasuj sa. Já teď mizím, setřas jsem ho. Naháňal jsi se s ním, počkej, ne, ne, já už jsem mimo, už jsem od něj pryč, už se dávám dokupy. Ne, okej. Že si není tuto někde v rohu mapy. Kdo, já? Mhm. Jo. Je, už tě vidím. A neoplatí sa ti chodia však to, ne? Opravuj generátor. Ja idem ho zachrániť, dobre? Keď ti poviem, že či ho môžeš zachrániť alebo ne, že či pôjde po mne. Len táto mapa to je ohovne. On si mu vyvyglal? Aha. Ale keď si tak seberieš, bolo by dobré streamovať iba ho na Dead by Daylight. Bo strašne málo ľudí toto streamuje. No. Ne? Však ja teraz v noci si idem kúknúť stream a nikto to nestreamuje. Ja celú noc čakám, kým to vás zapne, aby som... Do prdele! Ja opravujem. Mám ho, já ho mám za prdelí. Opravujem. Počkaj, já to opravím a zachráním ťa. Pokud pôjde ke mne, tak ťa neopravím. A už som na 80% opravený. No jen, že já bych si po druhý, víš. No a ja to dám jak nič, to sa neboj. Už to mám. Ten rašť. Tadyhle u toho generátoru s tou truhou, jak tady na nás vyběh poprvý. Dobre. Máš ho za vocasem, viď? Mhm. Mňa blokla, hej, mňa blokla neviditeľná textúra, hej. Precíť to, neviditeľná textúra. Dobre, neviditeľná. Ja som utekal a narazil som do vzduchu. Dal som si hlavičku ze vzduchom. Sranda, ne? Čo on desem? A mňa nesevne ten týpek. Ten týpek opravuje, ja umrem.
Dobra, jsem mrtvý. Vidím, že bys jima sejvnul. Zahvičí to stíháš, ale... Pojď, sejvni ma. Nevím, mám ho za voca sem. To asi nestihnu. Stíháš. Dělej! Pičo! To si nestihl. A proč jsi dvakrát klikol? Já jsem to držel poprvý, nevím, proč to přestalo. Novou myšku. A hned ten buzer, já mu dám report hned tomu Rusovi. Celou hru nepomáhal. Bože můj. Prečo my musíme dostat takovou týmu stále? Já mu dávám report tomu Rusovi vytrvanému. Hej, prečíč to, on je rank 5. Rank 5 upravoval generátor a ignoroval jeho tým. A ty máš ženu už. Čo? Co? Máš ženu? Nemám ženu. A proč? Leze to do peněz. Aha. Nechceš mít děti? Zatím ne. Tak zatím to už je nejvyšší čas, keď máš 30 rokov. Už máš nejvyšší čas na to, aby si mal děti. Ale prdlajs. Keby som chcel děti, tak 22. Alebo 20, lebo zaber si takto, že aha, ja sa môžem dožiť ešte aj pravnúčat. Keď budem mať deti 20 napríklad. Lebo ja budem mať 50 rokov, moje detsko bude mať 30. Nie, počkať, ja budem mať 20 rokov, budem mať detsko, budem mať 40, moje detsko bude mať 20, a keď 20 ich spají tiež detsko, a ja budem mať 60 a moje vnúča bude mať detsko, víš, takže budem mať pravnúčata v 60 už. Pokiaľ to vyjde tak, víš. Mohol by som, čo sa dožijem pravnúčat, to budem mať 20-ky detsko. Akože, dokiaľ neumrem na nejakú haváriu, alebo proste tak, a umrem na strebu, tak sa dožijem pravnúčat. Ale ready. Ready. Dobre. Teraz to cítim, teraz to QR-a rozmrdáme psa. Tebe sa ma kedy stanete, že jeden deň ti to úplne ide tá hra, a druhý deň to nevíš vôbec zrať? Ešte jednou? Že ma kedy sa ti stanete, že jeden deň hráš jak boh, a druhý deň nejaký by si to hral prvýkrát. Jo no. Ja to mám tak stále. A teraz to ja mám úplne, takže nevím hrať. Ja proste nevím. Ja ani jednu 360-ku som dneska nedal. Nič. Ani 360-ku, ani som sa toho neďukoval, iba jeden disconnect. A už aké to málo pre mňa, veď ja mám tak za deň aj 10 disconnectov z 20 her. Ty vole. Ja nedisíčkuju nikdy. Čo? Ja nedisíčkuju. A ja nedisconnectujem, ale ono ma to disconnectuje sem tam. Lebo ty dostaneš onej, takú blbosť. Proste, že nemôžeš žiadnymi pompami, čo víš. Že dostaneš proste, keby kúdala tak na CS-ku. Pán. Na pár minút, keď disconnectuješ. Čo je? Haló? No? Ja som videl... Počkaj. Mňa to nedávalo offeringy a hodilo ma keby spátky do lobička a videl som každému len vlasy.
víš, prostě prázdnou texturu, jo. Keby tě mohlo prostě bojí tam asi. Už máš něco načítané, aspoň centy, alebo tak? Kousek mám načtený. Je ještě nič. Aha, už mám to kousek. A koľko máš načítané? Tak 98%. A pokiaľ by si chcel mať deti, tak dokoľko by si chcel mať akože rokov? Lebo už 40-ke, keď máš decko, to už je taká blbosť. 40-ke decko. Tak to řekni mojí mámě. Malé to 40-ke. Nevím, nepřemýšlím o tom, až to přijde, tak to přijde. Oou. Kdo je to? Doktůrek. Ne. Má hex. Vážně, nehovor. Měl se plánáli. Snap auto feed. Snapal jsem se. Hexičku s plamínkem, kde pak seš? Já jsem buchol nehodu a kam teda nebuchol jsem na schvál, ale ne. A musím si dať oné. Mám taky pocit, že bude tu. No tak na hovno jsem mal pocit. Kámo, tuto hru všetci zdechneme. Zdechneme ako opice. To ti hovorím, že ten nás zrozmrdá jak... Ešte k tomu má aj hex totem. Mám hex, mám hex. Máš ho? Áno. Tak ho rozjeb. A on je prešaku a chráni ho. Počkej, kde je ten pojebaný hextotem? Ty běháš někde kolem toho hextotemu, nebo? Jo, běhám, běhám. Jo, výborný. Tak ho to, veď ho na druhou stranu, jsem u totemu. Down. Easy. Furt jde po tobě? Ne, odišel. Já už se trochu snapujem z toho. Počkej, já tě dohealnu. Já to potřebuju do questu. Mm-hmm. Už jsem u tebe. Já jsem ho já povítil, kámo, teda jsem mal víš jak natěslo. Sami tak stěhla padel.
Vede, vede, vede. Kom, kom, my dude. Dohýlil jsem tě? Jo, dohýlil. Vysral se na mě. Oh, radši po mně nejde. No pojď, kamuš. Máš hex ináč, veď poďme opravovať. Tak nemôžeme ísť opravovať. Borrow time. Easy, čupko. Jde po ně, jde po tobě? Ne, po něm jde. On jde po něm, on tuneluje. Vidíš ho někde? Vidím ho. Kde je? On tě nahání? Jde po mně. Jde po mně, vole. Ale ten je levej. Ten je levej. Kámo, já se snapujem z toho. Levej. Ve mě vymrdal jako pičáka. On ti nahání? Ne, ne, má jeho. Má toho sám. Já jsem se buchl. Já potřebujem jeho, potřebujem. Já nevím, kde seš. Čaku. Však, tak a tak, plechovica. Jo. No já jsem teď u toho, u kombajnu. Tu jsem, ale ne, to nejsi ty. Healuje tě? Healuje. Nehealuje, nehealuje. Můžeš tě vyzvesit někde. Jo, já už tě vidím, já už tě vidím. Ale chod zvesit jeho, já jsem healnutý. Jo, nikdo nejde zvesit? On ho kempí. Kempí ho? Jo, jde po mně. Ne kempí. Protože jsi všimnul mě. Vidíš, že ho kempí? Je u něj. Buzerant. A on hitne mňa. On ide po mne. On ide po mne. Buzerant. Vidíte, pán je nejaký zdrhne na rakovinu. Počkaj, ja som prvýkrát teraz zondený. Musíš ma zvesiť, kamoš. Poď. Oh, hello there. Už je tady. On jde zas po tobě. Ty to čo je za sračku? Já dám takovou pěsťačku na mojím troti, hovorím. Držíš levej? Ne. Vyhukujem jak buzerám. Do piči. Cože na něj 360 neplatí? Ne, neplatí. Já jsem skoro byl recovernutý. A ne, nepikujeme, nepikujeme. Pojď ho pobíjte někdo. Dobré, mě nikdo nesavte. Dobrá, tu běhám jak vytrpaný, sejbím každého a on mě nikdy nesejbne. Já se snažil, ale když jsem ho měl za zadkem. Ano, ale oni ti debili.
A on opravuje generátor. Jo, on opravuje generátor, aby dva nech ťa nenájde. Už jde po mně. On tě tady prostě kempí, vole. Cože? Zastavuj mě. No, aspoň že tě jsem dal z hůku. Jde po dětkovi. Jdu na hůk. Jde se hůk. Můžeš teknout hit, dobré, můžeš teknout hit. Tekni hit. Jak tekni hit? Dostaň hit prostě, na schal dostaň hit. No pojď. Už ho mám. Já nenávidím tu, já ho nenávidím. Nenávidím ju. Povedz mi, čo mám robiť. Ten už to má za sebou. Dobrá, on dělá či pro mě. Čiči. Pičo, já nevím co dělat. Jestli se pokoušet zachraňovat nebo vole. Nebo hledat hůk. Teda ten. Víš, co myslím? Nestává ti nic jiné než hledat teraz. Teraz musíš hledat. No, ten už se houpe taky. Čekaj. Moje metky. Sekundo. Našel ho. Šance. Čekaj, čekaj, stoj. Kvaký jsi? On odjíždí od této brány. Neodejde. Ty čo, to nemá cenu tohle. No, spokojený kokote. Dej mu report. Já mu dám report. Jako, co je?
Já měl vyvíglání úplně naplno a nic, jo. Daj mu report. On měl dva hexy. Jsi tu? Jo, jo.
Balíš to, jo? Nevím, ne, co si tam mám, challenge. Challenge. Jo, tak já si zatím skáknu na vecko. Tak, I'm here. Nejhorší mapa.
už jsi viděl toho killera? Má hex, jo? Píčo, to je tato svině. Je ta mrcha, co vyskakuje ze země, ta mrňavá. Nejsobý ten týpek. Vítím ju, opravuj gen. Jojo. Hej, to máte skríky, dobrá sanda. Pozor, tu je potom pripravitě trapa. No, tak všimnul jsem si, že jo. Tuhle svině nesnáším, ty vole. Poč,
Počkaj, ja sa hýlim a idem pre teba. Dá tam niekde trpí? Za popelnicema. Ide niekto pre teba? Zatím ne. Počkaj, ja už som na polku hýlnutý, hýlne sa idem tam hneď. Už pro mne ide. OK. A má hex? Má hex? Ja neviem. Hele, hex s ohníčkem. Mám ho. Nice. Je to hex, má hex. Už nemám. No pojď. Vedle, co? Vedle. No tak teď už se trefilo. U trapky, u palety tady u mě hodila trapku. A vysím po druhý. Takže jestli jdeš pro mě, tak přímo za mnou za popelnicema a u palety je trapka. A kempíťa. Co? Kempíťa. Kempí, jo? Veď. Poď sem, tuto, jak som bol, tam bež. Kde si? Stoj. Já jdu na geny. Tě nahání? Smízo, chod to všaku. Do prdele, pojebal jsem to. Prešaku je veľa hlných, veľa trpek. Potom pozor, nechod do plchovice. Pičo, tady je trapa. No. Počkej, ona může vyskočit rovnou z té trapy, jo? Tak já jsem mrtvej.
A už jakože nestal. No, už mě má. Má mě hned u zvuku, vole, takže MD, končím. Pojďme spektit. Já tuhle kokotinu tak nesnáším. Paspektit. Hej, au! Hej, viděl jsi to? Jo? Kámo, vy toto čo bylo? Vy ta 360 byla ukážko. Auto jim vymrtený. Já jsem teď. On masivně, já to ještě dám. Čerbion. Ne, on tady má trapu. Jde po tobě. No, čo? Jak jsem se lákol. Jak jsem se lákol, čo si trbí. Nevadí, díčí. Tohle je hrozná rakovina. Já ta 360, viděl jsi ju? Jo. Jak nemohl vyjít? Tak jsem se těla komory. Jdeme ještě hru, či ne? Já ještě budu hrát chvíli.
Ideme privejť meč. Ešte jednou. Ideme obiť dva killerov. Jak killerov? Voba, to nejde. Ide, že obiť dva si sadneme jednu naraz. Ne. Já potřebuji dodělat ten quest to. Potřebuji dodělat ten quest tou healovačkou, mi chybí ještě dva. Já mám. Já mám potvárané úplně nové questy a to musím plnit. A ešte potrebujeme dorobiť pár rúdnych. Potrebujem mať za palety. Si tu? Jo. Ideš toho killera teda? Ja potrebuju dodělat to, ten quest na Survikovi. No, ja mám zase na killera. Tak běž killery a to, ja pojedu ty.
Surviky zatím. Dám tak ještě 2-3 hry a pak půjdu stejně do krámu. Jakže do krámu? No do krámu. No nechápem, jak do krámu. No nakoupit. Je to krámu. To už jakože pryč. Jo. Počkej, to nespíš celou noc a jdeš oné potom kam? No. Zajtra jdeš kam? Já dneska jako ráno. Čo máš na robotě, veď? No, jedu nakoupit a pak jdu domů. Mám volno. Mhm. Aha, a tak celou noc hráš. No. Sám danou. Tak jo, hele. Tak zatím. Mhm.